jsme dneska bohužel nevydrželi pracovat celých 60 minut. Nebyli jsme celých 60 minut v zápase a měli jsme špatný vstupy do utkání a to nás potom stálo celkový výsledek. V první třetině jsme udělali dvě zbyteční vyloučení, tím jsme dostali soupeře do hry. Ve druhé třetině jsme si nechali dát první branku, která uklidnila domácí a ve třetí třetině jsme potom ten zápas ztratili, kdy jsme dali domácím rozhodující náskok a i když jsme se potom ještě vzedmuli na konci a chtěli jsme s tím zápasem něco udělat, tak už bylo pozdě a mrzí mě, že jsme tak, jak jsme hráli ke konci a v určitých pasážích jsme nevydrželi hrát celých 60 minut a kvůli tomu dneska nemáme vody. Tak samozřejmě v prvom rade my jsme rádi, že jsme konečně vyhrali doma před vlastními fanoušikmi. Čo týká začátku zápasu, my jsme tam dostali dvě presilovky, ale vůbec jsme s nimi nenaložili dobře a skôr by som povedal, že nás to trošku vyhodilo z konceptu, ako pomohlo a čo bylo podstatné, v druhé tretině jsme se zlepšili, mali jsme tam nějaké šance, které jsme mohli premeniť, tam jsme si dvakrát alebo trikrát nezrafili prázdnou bránu. Super bol stále nepríjemný, hrozil z breakových situácií, hlavne sme sa zamerali na to, aby nám nechodili do prečíslení, pretože v tom je veľmi silný. Samozrejme dôležité bola tá tretia tretina, kde sme odskočili na 3 góly, ale znovu úplne zbytočnými faulami sme si to skomplikovali a bola z toho dráma až do konca, takže samozrejme pochvála do kabíny, chalani to zase odpracovali, odmakali, musíme si to lepšie postrážiť. 6 minút dokonca vedeme o 3 góly a nakoniec z toho bola dráma, takže v tomto sa musíme zlepšiť do budúcna.